Dobré ráno. Jedeme na výlet. Bez nich. Au. Oh. Okay, so we don't have this. Oh. This is the main part of our trip. Yes. I am ill, bitches. No problem. You are ill on your head. Yes. Ukážeme se, až budeme ve vláčku. Ne, na mekáčku, protože jedeme na snídaně na mekáčku. Ve vláčku. Jo. Tak zdar lidi. A jdeme na to. Však jsem úplný hoč. Můj problém, že nemáš umít. Budeš mi se mnou umít auto, jak jdem. Máme mekáč. Jdem. Ej, Stop. Tady tubera, vole. I am fucking ill. Buďte mě v Praze. Otvírají se ti dveře, more. Ty vole. Už se mi načítej si mít. Vánoční mood a Erša. To dělá. Podívej se na ní teď. No. Nazdar. Jsme tady všechny tři spolu na jednom záběru. Jsme v Praze. Šapka se trošku zbláznila. Už viděla prvního holuba. Jo, ne, mi řekla, že, jak jsi mi to řekla, že oni žijou úplně Oni žijou stejný život, jak ty, jenom se taky se narodili. narodili škaredí. Ne taky. Kámo řekla Já to. jsem řekla, že oni se jenom narodili škaredí. Ne, ty jsi řekla, že se narodili škaredí, žijou život jak ty. Dobrý den, lidé. Hlásíme se opět z Práglu, takzvaně. Jo, tady je jedna účastnice, druhá účastnice. A už si to strádujeme na ubytování. Je náš plán. Ana, Nevidím na cestu. jo, Erža jede 24 hodin bez spánku. Takže má takzvaně airplane mode, vole. Hodně. Jedu hodně na úsporný režim. Ty vole, no to dost. No a náš plán je následující. Tady je Palladium, ne? Není. Tak jsem... To je na druhou stranu. Jo, tak se tady nevyznám. Ale bylo to růžové a růžové je stejně i to. Takže tak lidi. No, náš plán je takový, že dojdeme na ubytování, dáme spinka 2 hoďky a pak... my? Ne, tak my ne. No to uvidíme, jestli prostě mě to pohltí nebo ne taky. A poté půjdeme nakupovat, protože už mi jede karta. Po měsíci. A nemáme žádné dárky k Vánocům. Já mám všecko. Já mám 2. Jo, já mám rum. To jsou ale neskušení lidé. Vidíš dveře od budovy projít. Už je stejný. Co ty to? To je ta, ano. No, tak odem si to, ne? Čau. Čau. Dobrý den. Nech toho, to skáče. Tady máme nějakou obálku, myslíš, že nám nechal prachy třeba na útratu? To by strašně mohl. Tam nic není. Proč mi dal obálku? Ty klíče byly mimo. Tak možná ty klíče měly být v obálce, jenom ten balec se prostě nechal tak jako. Tohle pojedu do toho. Už jsme tady. Utíkej. Pozdě. Velcome, to je naše. To je pěkničké. Tady vidíte věž, to je Jindřišská věž.
To není jindřišský kostel. Můžete si to splést s jindřišským kostelem, ale to není, protože jindřišský kostel a svatek Hundy, nebo jak to tam bylo, to je jinde a toto je tady. God damn. Zahraju takové skladby, že to jste v životě neviděli. Na klavír? Možná trošku. Dobré ráno, chudáci. Merry Christmas. Merry Christmas. Tam je nějaká zeď. Tak bacha, já to natočím jim, ne? Tam ta zeď, kámo. To vypadá jak taková ta čínská zeď. Ty jsi blbá, to vůbec vypadá jak čínská zeď. A proč to mám tak modré? Jsem mi asi posral telefon. Tak, tady hezky dveře, že? Koupelnička. Tady jo. Tak, prostě takový myt, jo, ale v pohodě, tak tohle se mi líbí nejvíc. Jo, vysavač. Tak, a teď přijde ta bomba. Já! To taky. Kámo. Tady jsou strašně. Já se tady o to mrdnu Tady strašně. je strašně. Dívej se na to, co jsem, jakoby na to zrcadlo. Vidíš, tak to vypadá? To by byly fitčeky, kámo. Já? Ale mám kde hrát. Že by spát, vole. Televizka, že? Tady si budu lebedit hodně. To tím vymrdáváš na klavír? Ovčáci, čtveráci. Takže, tak pokračujeme, jo, tady. Tak. To mi nikdy neřekla ta holka. A ještě se půjdeme na výhled, jo? Tak. Jo, prostě hodně fajn, hodně v pohodě. Eriko. Vy jste naši líčku, i tu čočovičku. Pásu. Nemusíš tak nechat. Hlásíme se po delší odmlce. Museli jsme se poradit s právníkem. Auku. A vydali jsme se jenom my dvě, protože Erika jela 24 hodin. A takhle vypla. Jo, a vypla, že instantně. Takže Tady je nějaký pán. hlava pána. No a tady od toho kousek ten knedlín, co jsme měli z Adela, bylo to strašně hnusné. Jo, tak to si nedávám. No, to Já jsem to určitě měla taky kdysi, ale Jo, fuj. nějaký dobrý jsem měla zrovna. No a jdeme na 5 mužů. Jdeme se podívat, jaká je tam řada, aby... Jdeme se podívat, jaká je tam řada, aby byla Julie viděla, že to fakt nemá cenu. A pak půjdeme... Lidi, tohle je místo, jako má cenu, jako 5 chlapů tam. Jo. Jako 5 chlapů má fakt cenu. Jo, more. Jo. Chabr se na nás zatočí prostě. Fuj, to je nechutný. Asi máme tleskat, nebo? Merry Christmas. That was all. Let's go. Čekali 5 minut. Ale jsme si to otočili na nás. Jo, správně. Jo, tam. Jo, ano, už vím, kde jsme, jasný. Jo, a my si tak chodíme tady. S taštičkou. Počkej, musíš jít tak. Toulky Prahou, hashtag. Hashtag Toulky Prahou. Hashtag miss you and hashtag Toulky Prahou. Prahou, ne Pravou. Pravou Prahou. Že to řekneš prostě. Je to tady Praha. Nikdo tu není. Jak to, že na vánoční svátky tady nikdo není? Ale jsme tu my dvě. A Erža, teda Spinka. Spící. Spinka a my jdeme k hám. Ale víš, co je pěkné, že tady ona s náma není a prostě my ho furt vzpomínáme. Jo. Ona je jako si kdy umřela. Prostě jakože... Počkej. Jo. Takže, hej, to je... Co mám Android, vole, co to je do prdele? Já ho vyhodím z okna ten mobil. Hele, už je to lepší, tak. Byli jsme hezky v Primarku, že? 12. 14.
to, že si Julie vybrala na Rami za 600, do prdele. Jo, To je dárek pro mě od tebe. Jo, No, tak jo. chápu, dobře. A já ti dávám, vole, tohle. Jsem ráda, že to máme tak jako vyvážené, víš, že já jsem ti koupila náramek za 600 a ty jsi mi koupila simíkovské pyžamové kalhoty. Za 300. Banger. No a jdeme Jdeme na tu rolku, ne? cinnamon roll. A hej, fakt se to seká. Já ho hodím z okna, ten mobil, já... To nemám. Jo, však jo. Horký pes. Test. Dobrý? Vypadá tak strašidelně, kámo. Ta okurka vypadá strašidelně. A tu jsi nesnědla? Mi utekla. A to by utekla taky. Yeah. To taká dobrá. Dobře jsme vybrali. Jo, mega. Jdem to sněst. We have cinnamon. Yes sir. Open. Look. Wow. Taste test. Ty stojíš tak divně. Počkej, protože jakože zase... Počkej, tak. Jaké vláčné, že? Jo. Joj. Jo, fakt, až tak. Oh. Mňam, ty vole, jdu olizat tu vidličku. Tak to je hodně dobrý. Kámo, to je... Nahoře. Tak Jo. marmeláda. Ona je tak krémová, prostě to jsou ty maliny úplně rozšlahané, vole. Mňam. Mňam. Jo. Toto musí zkusit Erža. No to. Tak už to zabalu a jdem. Jo. Čau. Maliny a white chocolate. Jo, maliny a white chocolate. No a hlavně si naber si nahoře ten krém, no. No. Tak mám krém. No, to si naber hlavně. Taky jo, taste test. Kámo, instantní orgasmus. Jako to nahoře, ta marmeláda, jako to je po prdeli. Lidi tak Vlogísek. zdravím. Nebuďte ženou, je to k ničemu. A ty jsi zvolila tematicky červené triko. No, ty jsi to tušila. Jsem to věděla, jsem chtěla ladit. Po tak 2 hodinách, nebo také to 2000 years later. Jsme černá zelená. No. Já to nemůžu zase natáčet, protože já si to natočím tak na sebe. A já. Takže to je zase takto a já to mám jenom prostě. Jo, super, tak to je bomba. Tak je to hezčí, že jo? No, nám tam A když to uděláme. Když si stoupnu, tak já mám tu hlavu přestřelit. Jo, Mám věci totiž. vlogísek. Máme tady svařáček za 100. Hezký prostě, že Erža už se chtěla polit. Ano, já jsem celá polita i bundu mám. A teďka jdeme na Staroměstské náměstí a my jsme si řekli, že víme, do to je, ale skoro jsme tam nedošli. Takže Skoro jsme došli na druhou stranu právě. nevadí. No tak prostě Jdeme dál. dějou se i horší věci, jo? Ahoj lidi. Nestíháme. Malinko nestíháme. Trochu víc. Erža je spokojená. Svoji únavu chlastem. A Sapka je nasraná. To my všichni. Je. Už nejsem nasraná, je to dobré, stihli jsme to.
Mám všechny kameny. 1, 2, 3, 4, 5. Mám. Lidi, nějak jsme se trefili. Jo, a stihli jsme to, je to dobrý. Já jsem prdelníka. Už mám dobrou náladu zase. já už jsem fresh, já jsem chytla druhý dech. Z čeho? Ze svařáku. Z moravského svařáku. Takže we waiting for him. Yes. Pro pana Šedého. Pana Šedého. A lidi, Otrokovice jsou hlavní město, protože Skama je Baťa z Otrokovic. A byl to A co Baťa. mají v Praze? Baťu. Asi 3 na tom vole Václavském náměstí, nebo jak se to jmenuje. A kolik my máme dračáků v Otrokovicích? Ani jedno. Tak. A je to tak. Čau. Pamatuju doby, kdy jsme měli co vydal, stejně bylo to cool. Hlava někde v oblaci, nohy na zemi, to jsme my, řeky na hlasy, veme na problémy. Máme hlavy na chybu, řeknu to každý ráno, mají se lidi dole a je vyděláno. Teď je tady světlo, ale není to tak dávno, co tady byla tma, snášel jsem každý ráno, pořád je to dám. Říkaj mi, jak mám žít, říkaj mi, jak však snít, říkaj mi, jak být mám a říkaj mi, co nechci. Mám rád už vítězství, mám rád už vítězství, říkaj mi, keep it low, já začít síly na vesmí. Stříky udělám sám, můj smích tady znamená pláž. Vědka z okna dole z okna já musím, nebude život a to pak jsem nemohlosti, teď si chceš něco zažít, můj sám. Lidi, první sekundy po koncertu. Já jsem se zamilovala, nevím jak vy. Do obou dvou. Mám Strašně. udělat tu reakci, co jsem udělala na sebe. Smash. Lidi, obtěžují nás tady muž. Já mám telefon spadl. Já 10 minut 2 partikulky. Jo, Tomu říkám už. ticho vole. jdem zpátky Jedni uhádli s Kamasou, že jsme ze Zlína a my jsme neuhádli s Kamasou, ale jsem si, že si vymýšleli. Oni jsou někde od Třeboně, ale No. jakoby z nějaké prdele to Jo. z toho bylo. Jo. A druzí vlastně tam jsme se ani nedostali k tomu. A ti uhádli Zlín a uhádli sami Otrokovice. Stihli říct, kolik mají peněz, jaké firmy Jo, vlastní. a je tam ti předtím. A pak nám řekli, že jdem s nima a jakoby... Ale tak rychle, že jsme se nám. ztratili omylem. No. Jo, my Takže, jsme se takže my omylem jsme se ztratili. jakoby omylem otočili a šli jsme zpátky. A šli jsme se podívat na Pařížskou. Jupi, je hezká. Dobré, můžeme zpátky, Hezká, ale jo. nesmíme... No ale musíme nějak, vole, jako systém. My nemáme naše brýle průzkumnické. A to je ono. To je ono, To je prostě. ono. Musíme nějak systematicky obejít všechny. Takže jdem lí, nemám kapucu. To je Happy Christmas. It's Christmas. It's Christmas. It's Christmas. Happy Christmas. Yeah. Jakoby byli jsme na koncertě Greje, jo? Byl tam s ním jakože host Dorian. Vrážka. A potom jsme šli po koncertě, že si půjdeme do hospody. Hospody byly všechny plné, jo? Na hovno. V Praze, vole, neví, vole. Hej, fakt jsme na té druhé straně, jinak bych Nejsme, tady dobře. jsme šli. Dobře. Takže šli jsme do hospody, žádnou hospodu jsme nenašli, tak jsme se vydali domů. A po cestě domů jsme potkali Gray a Doriana. Jak zrovna jdou z koncertu. Dobrý den, mohla byste mi prosím potvrdit, jak chcete platit turistický poplatek? To je 50 korun. Euro nebo 150 korun. Kdyby to někoho zajímalo, tak jsou 2 ráno. Nám došla pizza, ta už spí. Pizza to měla být. Kam tak před hodinou, vole. No. Takže jdem pojezd a jdem spát. Intolerance na laktózu a já jsem si dala smetanovou pizzu.
Tak to se ti bude dobře spát. Ještě se na večer poseru. No ty vole. No nic, dobro lidi, vidíme se zítra. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Já by bylo. Lidi, za hodinu máme jít pryč s tadyma. Teď jsme vstali. Jupi. A nemáme koupené ještě ty lístky domů. To bychom mohli. Na vlak dneska? Ty bychom mohli si koupit asi vlastně, že? Jo, to si nevadí. A spinka. Koupečko. Je dobrá, že? No, dobrá. Udělejte pápa našemu ubytování. Bye! Bye! Požralové. A jedem dom. No ještě nejedem, ještě ani nemáme koupené lístky na vlak. Ne no. Jak na stěně seriál. Jsme v metru. Dobrý den. Dobrý den. Rozhodli jsme se, že prostě jakoby sice to máme třeba 5 minut, jo, na tu nádraží, ale prostě pojedeme metrem, to ne. Dáme si tam věcičky a jedeme někam, kam jedeme. Na Karlův most přijedeme. Lidi, chtěli jsme jít na Karlův most, ale asi nepůjdeme. Lidi, jak mravenců, jako mravenců. Jak mravenců. Jo, to je pěkné, takže tak to aspoň vidíte. Cože, co jsi říkala? No já to nechci říkat na kameru, já to potom říkám úplně debilně. Tak já tam dostanu opravu. Lidi, on dřív tady byl, místo Karlova mostu, most nějaké ženské. Myslím si, že se jmenovala Alžběta nebo Judita. A ten vedl těsně vedle toho, kde teď vede Karlov most. No, to je fun fact. Já tady chci fotku. No a to je ta čínská, ze kterou jsem viděla. Jo, ty jsi myslela toto? Ty jsi myslela toto? Jo, já jsem myslela, že ty baráky. Já taky. Ne, ono to šlo vidět. Tam ta zeď, kámo. To vypadá jak taková ta čínská zeď. Ty jsi blbá. Lidi, mám fun fact. Jo, takže Vltová rozdělovala 2 světy, jo. Jedna strana, pravá strana, byla pro takové ty obyčejné lidi a ta levá strana byla pro církev a pro tady tu šlechtu a tady toto, jo. Takže prostě, Takže my jsme teď na straně obyčejných lidí. jo, co tu děláme? To tady nemám být, to tady jsem velice špatně. Utekli jsme z obce. Schovali jsme se. A ona vůbec neví lidi. Ona se podle mě vůbec nevšimne. Nebo ode mě jde dál prostě. Všimla si, stojí vedle. Stojí vedle? Jo, ale nevšimla si mě. Aha. Je tam dobře jí ukázat, jak není napsané. Ne, počkej, ještě už tom nech. Tamhle je sapka. To nebude vidět. Kam ona nám začne vypisovat agresivní zprávy, podle mě. Si ji všimla? Prostě, ale vole, já jsem psala se střence zprávu a já jsem se vůbec dívala. Se mi to byl holub. Já jsem se ale že to je holub. Řeknu vám další fun fact. Jo, takže nejstarší budova dochovaná tady je Rotunda svatého Martina. Je na Vyšehradě. Jo,
Takže další fun fact. Na Vyšehradě. A je dochovala. Tak jak postavili v 11. století, tak je tam doteď. Takže tak lidi. No, ti lidi jsou tam taky doteď. Jo, třeba tam jsou hrobce, vole. A teď jdeme, co jdeme dělat? Teď jdeme na Staromák zase. Jo, na trhy. My jsme tady třeba už po třetí. Jo, protože toto je takový záchytný point, ze kterého už trefíme. Jo, no. A chceme dát recenzi, že jo? Jak se to tam jmenovalo? A písně nám Ty vole, to nám včera nehráli, ale. Jak? The Pub? To je blbost. No tak jsem tam dala špatnou, no. Tatka má. Nevím, prostě to napíšu tady a 10 z 10. Nenapíšeš, co na to zapomeneš. Nepíšu to tak. Jdeme prý. Fuj, oni jsou všude. To je jak nákaza, to je vole jak nějaké syfilis, vole, nebo něco, vole. Fakt, vole, to vidíš všude, prostě. Hej, proč to prostě funguje? Proč to vůbec existuje? Debilní vole holuby. Zakažte to lidi, zakažte to. Můžeš si je nakrmit tady. No dívej, můžeš krmit holuby. Můžeš si dát tak něco do ruky a oni ti Přestaň. Jak je u vás úplně?